Bambus lidi, tady je Ježíšek jedna z Minecraftboxu a já vás vítám u dnešního... Františku, co tady děláš? Ty mi tady dovádíš na posteli? Oni jsou doopravdy Vánoce. Popravdě nemám tušení, jak se sem ten malý parchan dostal, ale teď jsem se sem připojil a ten hajzdik tady stojí. Dále tady máme dáreček od Goga. Počkej, Františku, schovej se, tady, tady budeš, ano. Teď tady budeš mít, zlobil si, budeš tady v rušku a už odsaď nevylezeš. Já si tě tady zasklím jednoho dne. Tak, otevřeme si dáreček. Coco was here. Ježíšek, byl moc zlý hoch. Tak tu máš uhlí, bič. O, a oranžovou vlnu. Jak sexy. O, Františku, to není pro tebe. Nechci toho. Ne, teď nemáme náladu. Tak já to tady počoruju od Goga. A, co nás... Gogo! Co ty jsi to kvůli mě koupil? Tak... Proto to uhlí. To je můj vianočný skin. Ty jsi připravil pro mě něco lepšího. Ale já teď natáčím, teď tě uvidí všichni. Nekoukejte se na něj, zavřete oči lidi. Gogo je jenom můj. Šuňáci. Kde jsi vzal tolik oranžové vlny, ty prasco? Jsem Gogo, oranžová. To neznamená, že jsi někde vzal? Nekoukej tam! To je tajné. Já to rozumím, já to rozumím. Tam mám. Super tajné. Tajné super tajnosti. Čekám tě. Ne, teď ne. Gogo, říkám ti, že natáčem. Tak, co nás dnes čeká? Dnes jsou Vánoce, tudíž si tady musím postavit vánoční stromčík. Popravdě, bude se jednat spíše o takový malý vánoční bambus. Takže, já vám ukážu, jak na to. Dáje, něco jsem tu odkop. Nic jste neviděli. Tady to asi nepůjde. Fuck, Gogo, něco jsem rozbil. Něco jsem rozbil, nějaký obvod. Jdeme pryč. Tady můj vánoční bambus nebude. To je tvoj dom, ty jsi si to rozbil. Pojď, jdeme pryč. Dobré. Vánoční Kam bambus teraz? Zasadíme tady. Tady si zasadíme vánoční bambus. To zavral. Buši. Ono to je... Ty jsi to rozbil! Tě to zavřelo ve dveří. To je totiž blbus do dne. Tak, tady ovce mě evidentně strašně moc dobí. Zůstaň tam. Zůstaň tam, ty kravičko jedno. Bu. Tamhle mi utekla fialová, modrá mi tady taky courala úplně všude. Jsou to zlé ovce. Tak, kam já si zasadím vánoční bambus? Gogo, pomož mi. No tak, ku našej postele. Ne, tak ho můžeš dát někde... Já musím vymyslet... Hore. Hore? Proč hore? Tam nikdo nechodí. Tam je veľa města? Tam je to trapné. Ty jsi to postavil. Já vím. Tak mi to nepřipomínej. Je to prasco. Je to prasco? Můj František, jestli mu něco provedeš, Gogo. Mám asi město na ten bambus. Máš? Ale já už taky. Ne, nemám lepšie. Počkej, ale jednu hlínu mi dojdeš, prosím. Nemáš. Smula, už tady stavím. Ne! Jop. Ne, já jsem vymyslel. Špatně jsem vymyslel. Ježíšek, ne, to ti tu bude akorát tak zavadzat. Nebude, to mi je jedno. Skrz bambus se dá běhat, jestli to nevíš, víš, to je univerzální. Já vím. Proč mi prolezáš ty ruhly, čuňo? Rubím ti to rachot. Cože? Pojď se pozrieť hore, z čeho jsem vyšel já, pojď. To jsi nepoznal, že... Pozvá to, pojď. Že hlína je tady v té truhle, která je označená takhle hlínou. A musel... Došel jsem na to po chvíli. Musel jsi to projít všechno. Chtěl jsem ti tam rachotit, pojď von. Chtěl jsi mi tady... No, tak to ne. Tak to ne, chtěl jsi mi rachotit. To už se nebudem rozumět. Proč tady vlastně stavím takhle? Nevíš? Co to já dělám? Takhle. Já už vím, co jsem chtěl provést. Tak. Za chviličku přijdu, miláčku. Jen tady postavím stojánek. OK. Na můj vánoční bambus. Kozu? Co to píše Daklok? Dano? Máš doma nějakou kozu? Ty! Kokos! Víš, co stojí glowstone? Peníze. Peníze. To je jen proto, že... Máš tě byla trapdorou, počúvaj. No jo, ale spoustu jsem jich nechal u jednoho týpka, víš? Hej! Hej! U Hitlera v trpasličkově. V trpasličkově, ano. U Hitlera v trpasličkově. Tak, počkej, já se tady uklidím. A ještě vodu potřebuji. Tak, hopity. Kde pak ty jsi, miláčku? Ty tu robím. Na vianočný bambus. Koho? Aha. Aha, tak proč tam robíš další? Proč budu mít dva vánoční bambusy? Lebo tento je odo mňa. Jak milé. 4 glowstony by som potreboval. Jistě, vem si je z truhly.
Tak. Co si to budeme rovnit? Vánoční. Bambus. No není to krásné. Uznejte. Ještě musíme přidat takovou třešinku navrch. Takže já. Tebe samozřejmě taky, ale to bude. Ty jsi mi vzal item framey, miláčku? Ne. Dva? Ne. Jsi si jistý? Ne, ano. Tak jsi mi je vzal nebo ne, protože mě chybí. Možno. Možno, a máš jen, aha, tak dobře, jak si je ve mně, to nevadí. Já mám jich, lebo mě někdo rozbil a ne, kdo to byl. Dobře, já to zvládnu, miláčku, ale příště by bylo třeba dobré, kdyby si něco řekl. A ne, si to jenom, ne si to jenom vzal, to je takhle jako... Jako, o, aj strop jsem jako já vím, že jsi Slovák, ale my to takhle u nás prostě neděláme, jo? Zase diskriminácia. No co máš, jiné vychování. Tak, počkej, miláčku. Počkej, musím tady udělat ještě. Tady musím ještě. Proč já si furt beru tenhle glowstone? To jsou dárky. To ještě nikdo nesmí vidět. Mám tady další glowstone. Tak, tam jsem si dal tu svoji. Tak, teraz to svědčí, pozor. Ty kokos, ne! Ty mi chceš spálit můj bambus? Proč bys to dělal? Koko. Jak Adele, set fire to the rain. Ne. O, co to? Koko. To byly zvuky, počuvaj. Nezlob mě. A je. A je. Co to děláš, víš, je to zapalovač? Hej, už jsem tě skoro rozbil. Už jsem tě rozbil. To je můj zapalovač, no ježišmarja. Ty jsi ale mrška. Tuto máš darček od Ingy. Samozřejmě musíme, já vím, musíme tady dát specialitu vánoční brambor, protože v Minecraftu hvězdy ještě nejsou. Teda leda, že bych zabil 4 vidrbose a... Ne, do toho se mi nějak nechce. Ještě jsem nezabil ani jednoho. Miláčko, přestaň mi prolézat skrz všechny truhly, OK? Sorry. Toto vyzerá jinak jak hvězda, pozor. Pozor. Pozri, otáčíš mi brambor. Páčí země. Ne, můj brambor. No, nechal jsem nahoře ten... A ten frame. Jo. Tak už jsem ho sebral. Tak, počkej, já jsem ti dal ten z mojich. Tak, pozri se. Teraz to vyzerá jak hvězda, či? Ne. Ne. Vrať tam můj... OK. OK. Hele, on tam zůstal. Co to je, sakra? Gogo, ty jsi to nějaký rozbil. Au, tady jsou brambory, to tam můžu nechat. Ty jsi to rozbil. Potato? Dobře, máš to opravené. It's OK. Chybí mi jeden potato, musíš mít ty. Tak mi ho tam dej, prosím. A to budeš mít jenom na tento. Oh, je tam. Ideální. Děkuji ti. Není zač, proč dáš takový retardovaný přízvuk? Přízvuk Američana, myslíš? Retardace. Dobre. Přišlo mi to do huby. Pojď se pozrieť na moji stojan. Na. Na, jdu se pozřít, jak ti stojí. Oh, kogo? Nepodstatné. To je celkem hodně podstatné. Tak. No, krásné. Má to jedinou nevýhodu. Víš jakou? No. Vánoční bambus potřebuje vodu. Přímo vedle toho. Tak tam bude vánoční... Vánoční gogo. Vánoční gogo. Zůstaneš tady už na věky, dokud se ne... Nedostaneš vánoční mrkvu. Dokud se nehodlám odstrojit. Vánoční výzdobu. Pane, už je zamotal jsem se. Dárček od Ingy, tak se na to podíváme. No wow, horší meč si mi dát nemohla zlato. Knockback a Bane of Arthropods. A Fire Protection boty, dobře, ty už trošku děl. Co nám píše? Bambus, Ježíšku, přeji ti z celého srdce krásné jo, já bych měl nahodit... Přeji ti z celého bambusu krásné z celé bambus. Počkej, já musím předělat hlas. Máš písek? Bambus, Ježíšku. O, můj bože, mě skáče hlas, když dělám holku. Přeji ti z celého srdce krásné prožití svátků a Vánoc. Jsi krusách s každým coulem. Rehinka je hacker. Sakra! Gogo, ona nám vzala to, co jsme chtěli udělat. A do prdele. Fuck. Nemám dárček pro Krafa. Má. A... Můj dárek pro Krafa měl být, že jsme s Gogem hackři a že chceme zabanovat, že nás to tady už na mainu nebaví. Chceli že... bychom mu tam dát jednu rostlinnou lampu. Stejně mu tam jdám a budeme mít. Smula, jsme neoriginální. Tak, máš do mě vánoční kaktus. Kaktus? Oh. Oh, je. Yeah. Gogo. Nebe pryč. Oh.
Miláčku, už jsme natočili 10 minut a já jsem ještě nedozdal jediný dárek, víš o tom? Musíme si švihnout. Počkej, já si vezmu Ender. Víš co? Budem já. Já budem tvoj sob a budeš na mě jazdit. Pojezdím se na tobě až v noci. Teď si to nech. Nasadni. Jedem. Počkej, jsi moc rychlý sobe. Nějak jsem s tebe sesednul. Daj na mě sedlo. Sedlo. Jde to dát na hráčov? Ne, bohužel ne. Nemůžeš jezdit na hráče. Skoro lávy. Nespadni do té lávy. To je pas na Goga. Jasně, jsem se díval, co to je. A to jsem tam vykopal já, samozřejmě. Cesta k Jurovi. Tudy. Zelená, no to bylo dlouhé. Najprv jdeme Krafovi, ne? K Krafovi? Já jsem u něj strašně dlouho nebyl, já už ani nevím, kde bydlí ten čumáček. Smerom ku mně. No ani to nevíš, kde je. Červená? Ano, proti. No já jsem to věděl, že to vím. Ty máš perly, ty jsi prasa. A já si ukradem nějakého zjel to počkej. My. Jsem si nezabral. Dobre. Si je nebereš nikdy totiž. Chytráku. Iba když jdeme do divadla si zberem perly. O. Počkej, červená to není, myslím. Já jsem prostě běžel. Tamhle dárček pro někoho. Joker Artix. Počkej, okay, teraz tady jsme. Dick Lock ti něco chce. Dick? Lock. Počkej, já mu napíšu na Skype, lebo ma to otravuje. Lelelele. A na Skype tě otravat nebude, jo? Kudy má se jde ke Krafovi? Do hřitě. Krafa si nedostane dárček, protože nevíme, kde bydlí. Nebo tam bydlí? Mluvinko? Čo? Kde bydlí Kraf? No to je teraz, zase se snažím dojezt, on bývá směrem ku mně, ale ani já nevím, kde bývám já. Čo je dost blbé. Tady to myslíme. Kde? Kudy? Modrej. Modrej, už tam letím. Už tam letím. Ale mám velmi zlý pocit, že to nebude, ale to je jedno, vyskúšame. Doritě, no to není ono. Takhle to u vás nevypadalo. Víš čo, potom pojďme odo mňa. Vlastně ty sa nemůže dať home ku mne. Nemůže si dát home ku tebe. Pojedeme k někomu jinému. A Pedro, ale tam určitě, Pedro tam vlastně nemá ten sakra. K Pedrouškovi se taky nedostaneme. Kto jsem si to vybral? Proč já vám chci dávat dárky, když nemáte ani kvalitní cestu k sobě? To je nějaký portál, ale není označený, či je to zlobé. Toto je k Roupíkovi. Myšičko, půjdeme sem se dostat k tobě potom, miláčku. A od tebe doběhneme k Pedrouškovi. Ještě Houseovi musíme dát dárček. Oh, fuck, já se to nevyznám. House, kudy má se jde k Houseovi? Tohle je... House je kusok pre tebou, on je těž zelenou, myslím. Fakt? Tak to je zprosté. Nyní bydlí úplně na druhou stranu těch chytráků. Jsem se teleportoval domů. A teraz jim zjistí, že kterým portálem se dostaneme ku Krafovi, lebo on je vedla mojho. Tady House, no jo, máš pravdu, si vychytal. Jdeš najprv Houseovi? Já jdu k Houseovi. Tak já tě a ty nám zatím zjistí, pak se za mnou můžeš stavit. Stále k Houseovi. Tak schválně. Pojďme. Musím si to potom jak označit, lebo se to bude ztrácet furt. Jej, on tady má ještě slepice. Tady jsou se ještě... A má tu týpka s enchantovaným lukem. Ku nám je tam to, čo ani nemá farbu. Cože farbu? Cože? Na směrem ku nám to nemá ani farbu ten portál. Teda ten příchod. Já to přeskočím, ať mu tady něco nedoskazím. Ty jeho úžasné super sexy dveře. Teda, má tady vyrostlé všechny farmy z meteček. O, našel jsem ideální místo pro jeho dárek. Hop. Je pěkné. Hop. Tak, krásné. Tady se mi to bude líbit. Tady mu zanechám dárek. Slepice bude mít na chviličku číro. Musíme mu napsat knížku. Gogo, zapoj svoji kreativitu. Ahoj, sexouši. Ne, to by bylo od tebe totiž. To je pro tebe. Ahoj, milý. Ahoj, milý. Domečku. S velkým D. Jsem tak vtipný. Popravdě ani nevím, proč ti něco dávám. 3 tečky. Ale máš to tu. Asi jsem měl pocit, čárka, že máš
vajec a kuřecího masa prostě málo. Usmívavý smajlík. Šťastné a veselé gogo. Ježich. Sign. Co mám, jak to mám pojmenovat? Sign burns on the side of... Gogo smrdí. Ne. Sign and close. Gogo smrdí, ba Ježíšek jedna. Hrozné. Tak a tady mu rozházíme vajíčka. Protože jak říkám, určitě jich má málo. Nevím, kde by vzal nějaký velký počet vajec. Nebo dokonce snad kuřecího masa. Protože jsem se rozhodl, že ho obdaruji. Já to tady takhle trošku přeházím. Ať je to takové kouzelné. Už jsem to ale šikulka, vidí Gogo, máš mě pochválit. Jsi zlatý. Až šikovný. No samozřejmě. A krásný, a mladý a čokoládový. Našel jsem rozsvětěné redstone lampy. Hex! To si, to kde jsi? Nedary, stále tě čekám. Aby ses dočkal. Myslím, že jsem spokojený. Tady jsme to zvládli. Tudíž kamže? Do nedru, jo? Jo. Pomoc! Ne, nastavil jsem si home, pane bože. Nastavil jsem si home přímo tam, kde jsem položil lilipad. A když se spawnu, tak... Padneš. tak se to začne tak jako prapodivně kousat. Já nevím, jak dlouho už nahrávám. O můj bože! 16 minut. Mínko, my nic nestihnem. Ahoj ovca, co tady děláš? Jdeme si do hopska. Dáme si mrkvu. A už jdu za tebou. Můj milovaný Gogo, oh shit. Špatná strana. Gogo shit. Gogo shit. Můj milovaný Gogo shit. Tak. Kdeže jsi? Která barvička? Oj. Tuto v tom hlavnom čekám. Oj, oj, oj. Oj. Já tě tu čekám, kde jsi? Pup, tady. Tam, jsi. Tam oranžový, pojď. Oranžový, když jsi říkal, že to nemá barvu. Už jsem tam teraz dal. Aha. Au, shit, jsem si ubral. To je krafak, to... Tu. No vidíš, přesně jsem tady chtěl zastavit. Tak. Teď tu... Gogo, jsem sem došel předtím. A ty jsi řekl, že ne, tam ne. Nevadí, z druhé strany jsme došli, kdo to má vědět. Prostá, tou další stranu. Oh, oh, yes, oh, yes. Zabijíme slimy, společně. Zvláštní. Úplně stejně to znělo včera večer, když jsi přišel na návštěvu. Potřebujeme krém ze slimu. I kam mu dáme dárček? Má tady něco vánočního? Nemá. Tam nemá kytičku obří. Od Inky. Sadím se. Jo, no. Všade má kytičky od Inky. Kde jsi, miláčiku? Vo vodě, tu slimujem. Tak si fapuj. Okej. Okay. Tak, já musím dát dárček. Keď skončím, príjem za tebou, nech to dokončíš. Pím. Ano? S Gogem nás to už nebaví, namajnuj. Čo? A tak ne! Jsme se rozhodli si to trochu okořenit. Doufám, že se nebudeš... Jak má zaťahneš nějakého problému, tak tě vykastrujem. To jaký problém, prosím tebe. Doufám, že se nebudeš zlobit, když si to opepříme. Oh, ježiš, jak se to píše. To je tady divné. Opedlíme. Tady. Těmito lampami. Chraň mě, protože za mnou někdo fapuje a mě se to moc nelíbí. Právě jich zabijám. Těmito jsem napsal, těmito lampami. Usmívavý smajlík. Ježich. Ještě bych zaplnil. Šťastné a veselé. Čárka. Ježich a Gogosaurus. Ne! Mě tam nepodpisuj. Už jsi tam podepsaný. Ne! Vzpomenul si ma, nepodpisuj ma tam. A
Já jsem mu dal darček tuto kusoček ďalej. Já vím, to nevadí. Tak si dal dva. OK. On to pochopí. Krafák je chytrý muž. Já bych tam měl tu knížku ještě strčit vlastně, co? Šup tam s tebou. Tak. A tram tada. A dáme mu ještě takhle diamanty, aby se nezlobil. Podplatíme ho. Co vy na to? Tak. Už nám zbývá jenom Pedrosaurus. Miláčíku, musíme k tobě. Jo, právě tuto dávám. Osvěcujeme mu tu květinu, nechme mu to aspoň trošku vidět. A, OK. Já se zatím teleportuju zpátky. A půjdeme k tobě. Au. Půjdeme okouknout tvoje lože. Je. Co se tam změnilo? Takovou dobu jsem tam nebyl. Odčeru. Naposledy. Dneska ráno. Vlastně, hej, raňajky jsme spolu mali. Cože? Že jsme spolu raňajkovali. Raňajkovali? Bože, snídali. To víš, my Češi jsme hňupy, my vám nerozumíme. Bože. K tobě je takový portál, jenom takový kusoček dalej, maličký tunel, jenom do strany neoznačený. Fakt je to tvoje? Je tam gogofil, ne? Ne, to není moje, proboh. Jsem si říkal, že už bys měl takovou maličkou dírku, že to snad není možné. To je gogofil. Ach. Gogofilosaurus. Tak. Au, sakra, vyhodil jsem všechny svoje enderperly. Gogo, potřebujeme od tebe nějaké enderperly. No dobré, 3, to nám asi na cestu k Pedrovi nestačí. Dobré, posem. viděl jsi tady moje vyúčtování, co jsem ti tady poslal? Tady bylo, ano. Dvouplatně. Pročetl z toho, podepsal z toho. To si zober, to čestý, pojď sem. Tuto snad. Skere? Tady? Ohohoho. To mi bude stačit asi 1:16. Kudy, veď mě. Láska má. Kam chceme jíst? K Pedrovi. Jaj, tak to zpět do portálu, ne? Alebo jdeme pešo? Vlastně musíme jít pešo, no. Pedro nemá portál. Hej, pojď. Hej, hňup. hej. To by tak krásně vlaje plachta. Ale no. Popravdě mě tak jako štve, protože ti nevidím na říčku. Pozri se. Tam je za napis. Kde? Tam, z Glowstone. Oh, kokot. Prnáči. Von svojho do pracený už tě vidím. Kam jsi zmizel, Milášku? Na tuž. Někde tady chroptá Enderman. Pojď sem. Von odtěl, tak? Von s tím tornil, pojď. Naháňa má traje creepery. Kde jsem? Tuto právě tu podpalím creeperu. Budu poslouchat? Tam. A tam na jego go. Wiiu. Tuk. Fuck! Přímo vedle creepera, to se může pomoct jenom, povést jenom mě. Pomoct jenom mě? Ano. Hrozně velká creeperů tu je už, ne? Koukat jo. Like a boss. Jaj, ty perluješ, já jsem ti dal všetky perly a nemám nič. Já jsem si nezobral. No, to jsi ale nešika. Tak, miláčku. Kudy? Tudy jenom takhle rovně? Jo. Kapau! Měj se, bude. Vyhodil jsem tam jednu enderperlu, vem si! Už jsem zmizel. Wow, sakra, já nevím, kterým směrem teďka. Koko! A či jednu si mi dal, však jdem dalej, čakaj. Jsem ztracen, v lese, sám, opuštěný. Hej, jdem. Nechráněný. Tu jsem, vedle těba. A velmi povolný. Kuk! Ahoj. Zober si ochranu. No, popravdě mám brnění, ale už mi praská. A... Budeme mi dítě. Dítě. Popravdě už chybí hlavička, už je to asi špatné. Chybí hlavička. No helma mi chybí. Ježiš, na strom, Pedro bydlí na stromě? Já je tu si za mnou, já jsem tě neviděl, pojď. Budu úplně zbytečně házet enderpearly, tak abych tě naštval, že já můžu a ty ne. Blup. Fuck you. Blup. Tam tím směrem, jsi si jistý? Jo. 9 000 000%. Ano. Tak a jsme tu. Blup. Kde jsme tu? O, tamhle bydlí. No. Blup. Tady bydlí. To má zármo, že ti to neoblížuje. Projectile Protection, Protection 3, Feather Falling. Pojď. Asi Feather Falling.
kam jsem u jeho... Tady bydlí Pedro? A jo. Víš, kde se jde dole, že? Tady musí zmáčknout ten čudlík, ne? Jo. A on z druhé strany to by. A on má to zadrlo do vnitra. Na nás si nepřijde. Já jsem si říkal, že jsem, že pro... Kde to sakra je? Že jsem viděl Pedra někde. Pedro darček dáme taky, že si něco zobereme. Takže. Takže. Cože? Tu jsi nějaké krompače zdarma. bufet! Proč ne? Tak počkej. Je si pala bufet ma chytil hlad, bože. Já musím zjistit, má už ty glowstony nebo ne? Protože tuhle brečel, že má, že nemá glowstony. A já, tak já jsem mu je pořídil. Já hodná dobrá víla ježích. A ty jsi zlatý. Tak. A šup jsem s tebou. Já malá hodná dobrá víla ježích. Vila ježích. Víla, ne vila. Vila. Vila ježích. Jsem ti donesla dáreček. Co ještě? Co tam mám ještě napsat? Sakra. Tvoj dárček, ne ode mě. To je tvoj dárček. Pomlčka Gogo, co dám do uvozovek. Ne! Slyšel jsem, že ti chyběl glowstone. Doufám, že jsi ho ještě... Oh, můj bože. Nevytěžil. Ne, já to napíšu jinak, když už jsme u toho dvojsmyslu. Doufám, že jsi ho ještě nenašel. Tady ho máš ode mě. Tak. Ježich. Jo. Šťastné a veselé. Ježich. Sign. Pedro Saurus Rex. Sign. Ding dong. Takhle to poházíme. Budeme svíňáček papíček, jen to takhle vždycky rozházím, aby to vypadalo, že jsem mu toho dal hodně. Tak. Le, a ještě mu dáme diamantíky, protože těch má taky málo. Tak. Dostane jako jediný diamanty. Teda, kraf vlastně taky dostal, bych ho podplatil, ale to se nepočítá. Kde jsi tady ty? Já mu čorkujem stromy. Čorkuješ mu stromy? To je darček od Guga. Darček od Guga, počoruj ti stromy. Jabko, tady se točí jabko a nemůžu ho sebrat. To bude zase klenou, že? Seplík potřebujem. Už mám jabko. Chceš pomoct, Miláčku? Ale mám to. Haha, mám saplink. Ne, já ho tam dám. Ty dobytek, tak si. Umři sám a nemilován. Dneska v noci nic nebude. Navzdory tvému super sexy oblečku. V každém případě, já se s vámi již pro dnešek rozloučím. Milí přátelé, doufám, že jste si dnešní díl užili. Že jste byli rádi. Fuuu, ježi, končí skoro. Fuuu, dislike. S Gogem už nikdy natáčet nebudu. Ne. Ne, samozřejmě si děláme srandu. Máme se moc rádi a to by bylo, aby jsme se to natočení bylo o tom, jak ty dáváš dáčeky a čorujem. Ano, jak ty, já dávám dáčeky a ty čoruješ. Jak já mu jdem dát dáček, takže. Moc úspěšný díl, řekl bych. Já vám přeji, tímto chci popřát. Ne, já vám nepřeji, já vám chci popřát, ale neudělám to, já jsem dobytek. Já samozřejmě, já vám přeji šťastné a veselé Vánoce. Nejkrásnější, nejsladší, ty nejhezčí dárky, i když všichni víme, že se všichni akorát těšíme na to jídlo. Viď, Kogo. Co se jí tak u vás na Slovensku? Šlehačka. Máte tam vůbec něco? Šlehačka. Hlína. Chodo. A Petr je tady! Uteč, home, dělej, rychle, pryč, dělej, Gogo, teleportuj se! On tě viděl, viď? Nevím. Pane, protože já se tu fapuju. To je debetní. Já jsem mu nechtěl vysadit všetky stromy. To má smůlu. Nedá se svítit. Sedom. Tak. Přání bylo dáno. Tudíž my se s vámi už můžeme jenom rozloučit, viď, Gogo?
Jo. Ano. Tak se mějte a uvidíme se příště. Ano. A moc nezlobte, nebo nepřijde Ježíšek, ale přijde Gogoušek a naplácá vám. Bude tvrdá jízda. Bude tvrdá. Mějte se krásně. Adios.